Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude s desítkovým projektem, desítkový italský neboli evropský střední tank. A jak jste se asi všimli, tak tohleto video se jmenuje Farming Simulator s pořadovým číslem 4. Vy, co třeba sledujete moje videa nějak víc a víte prostě, jakýho typu jsou bitvy s názvem Farming Simulator, tak je vám to úplně jasný. Vy, co nevíte, tak se dozvíte v průběhu této bitvy. Je to na mapě Horský potok, což je poslední dobou, tu mapu hraju docela rád, hlavně právě třeba s Projetem, nebo když jsem stovkoval Standarda B, protože na této mapě jsem nějakým způsobem prostě dokázal využít dobře potenciál právě těchto tanků. A já jsem se rozjel doleva, naše 30Bčko, teda jediný dvě metka, tak naše 30Bčko teda se rozjelo k mostu, takže já jsem tady jel sám. Nicméně oni mají taky dvě metka, a to ke všemu T59, TP4 a 62, takže já jsem se tady docela i věřil, protože když tak můžu docela rychle ujet. Číhal jsem tady, jestli se tu neobjeví nějaký ten nepřátelský středáček. Pořád váhám, jestli se rozjede dopředu nebo ne. Teďka se začnu pomalu rozjíždět. Posunu se a uvidím, jestli spotnu nějaký nepřátelský tanky právě někde v těchto těch místech. Nicméně vůbec nic jsem tu neobjevil. Šedá dvojka vidíme, že je taky na mostě. Já ji teďka budu zkoušet na ní mířit a posílat ránu, bohužel on tam už nepíkne znova. Co si dobře pamatuju, takže se rozjíždím dopředu a vidím tady tu T5-4. Takže T5-4 velmi v pohodě. Easy damage, takže tady hnedka do T5-4 vysypu zásobníček. Všechny tři rány, nepletuli se. No a nabím úplně v pohodě. Bohužel, tady se objevil prase, co mi dalo velký high roll 861. Já mám jednu ránu, to znamená, že jsem ji vystřelil. Asi jsem mohl se na tu ránu vykašlat, nabíst celý klip, ale já jsem věděl, že stejně teďka budu nějakou dobu zajetej a mám čas přebíjet, tak ta jedna rána bude pro mě lepší, než si ji nedát a nabít si ten klip, když si ten klip stejně teďka nabiju celý. Jestli mě chápete. Tady je ta 5-4, mi se tady povedlo jí dát pěknou ránu. Bohužel teďka mi zajela, já mám teďka nabitý dvě rány. Jede tam naše dvojka, posílám jí jeden hit. A tady to byl shitbarna, který jsem taky střelil. Héčko za 291. Tyhle ty héčka mají průměr 400. Já jsem dal 291. RNG opravdu tuhletu bitvu moc krásný. Začínáme po dvou minutách bitvy prohrávat, ale já už mám 2200 damage a oni mají pořád 7 tanků naživu, takže zatím docela v pohodě. Nicméně už jsem přišel nějaký HPčka, takže jsem musel dávat pozor, protože tato bitva bude stát nejspíš dost na mě. Tady to prase do boku, krásně, takže díky tomu, že mám nabitý celý zásobník, tak jsem mu mohl poslat dvě rány a tady je ta shitbarna. Opět 313 troll a ne, ta shitbarna nemá ten attachment na snižování hečkový damage. Kdyby to měl, to vybavení, tak se mu rozsvítí na tankem ikonka toho vybavení. Takže jsem měl tady jenom mega smůlu. A ta shitbarna tady na mě právě jede. Dávám jí dvě rány. Aktuálně je tím pádem na dvě rány ode mě a já jsem od něj na zásobník s trochou smůly. Nicméně, já mám pohyblivý metko a on TDčko, který nemá plně otočnou turetu, takže já tenhle ten fight bych měl pravděpodobně vyhrát. Všimněte si, že už mám 4000 damage. Tadyhle jsem bohužel promhral jednu ránu, nicméně on taky. A díky tomu, že jsem měl nabitý 3, tak já jsem teďka schopen si pro něj prostě dojet i za cenu, že bych měl dostat ránu. Tady jsem ho navíc hezky baitnul, takže on tu ránu pokazil. Tady mi jednu dá, ale tady už neměl vůbec šance proti mě. Tady jsem zkoušel, jestli mě ta SM5 necouvne, možná jsem to mohl zkusit, třeba by tam ta rána zaletěla, ale v zásadě je to asi jedno. A všimněte si, že je ještě plnej mouse na mostě. Je tam ještě plnej mouse a IS-4 na 15 stovkách. A tadyhle teďka je moje příležitost, proč mám tuhle tu mapu rád, protože když máte tenhle ten flank, ten levej flank, na kterém jsem teďka operoval pro sebe, tak můžete těm tankům, který jsou právě před tím mostem, najet na záda a můžete si krásně sesekat. Takže já se rozjíždím dopředu, musím si dávat pozor, protože jsem na dvě rány od nepřátel. Tadyhle ta IS-4 teďka bude koukat na mě, takže já jsem jí tady dal jednu sneak ránu hítem do spodního plátu. A dávám si pozor, ať... Tady jsem zkoušel ještě jednu, dávám si pozor, ať mě netrefí.
což se naštěstí nestalo. Ona si přebíjel nebo na mě neměl clear shot, to nevím. A mám už 5k damage, nabijím si klip a koukám, jestli tady náhodou nebude ten mouse někde, kterýho bych mohl zmlátit dozad. Nicméně mouse tady není a tuhle chvíli jsem si říkal, ty vole, kde je ten myšák? A on se objevil dole. Takže tady jsem ještě poslal jednu ránu TS4 a vidíme, že tam ještě full HP mouse, což je 2500 HPček. A už teďka jsem si říkal, tohle by mohla být jako dobrá bitva, jako hodně dobrá bitva. Takže sem najíždím a začínám klipovat toho myšáka. Dávám mu jednu ránu, tady druhou ránu, on mi bohužel dal vykřičník, 575 je nejvyšší roll, co může dát. Což je mi teďka jedno, a já jsem teďka si říkal, prase, prosím uhni, já potřebuji zajet, naštěstí mouse asi nestihl přebít, takže mě nezabil, zabije teďka to prase. A já mám dobitý klip, ten grill mu teďka plácne tady ránu, což pro mě byla možná trošku škoda, protože díky tomu, že ten grill dal tomu myšákovi ránu, tak mě připravilo nějaký damage a já tady v domnění, že prostě chci ještě tu poslední ránu, tak jsem byl greedy a zkusil jsem, jestli stihnu tu poslední ránu, ten killshot do toho mouse bez toho, aniž by mě zabil, což se bohužel nepovedlo. Takže mouse mě zabil, grill vyřeší toho mouse, ale já tak končím tuhle tu bitvu s krásným damagem 6760. I kdybych zabil toho mouse, měl bych 6996, chyběly by mi 4 damage, takže sedmička by to nebyla, ale i tak si myslím, že to byla pěkná bitva, která docela sedí do toho konceptu farming simulátoru. Byla to teda první třída, ačkoliv mám skoro 1500 base na M-ko, na projectu, to chce kolem 1600, což je fakt hodně. Byla to teda první třída, High Caliber a Spojenec, 6760 damage, ten grill ještě něco zahrál a jinak to je v podstatě všechno, tady ještě byl nějaký malý damage, ale já s tím grillem jsme tu bitvu potahli hlavně. Hlavně teda já s těma mýma skoro 7000. Efektivita střelby 23, 22, 21, to si myslím, že je pěkný. Na autoloader ještě tady mám nějakých 300 spot, takže přes 7k combined tam stejně je. No a tohle to by byla teda taková kratší farming simulator bitva s projectkem. Myslím si, že to bylo docela pěkná ukázka toho, jak s tímhletím tankem se dá prostě nasekat damage. Nebylo to průběhově nějak extrémně kulervoucí, ale myslím si, že to bylo pěkný. Takže pokud na to nezapomenu, tak do outra vám dám odkazy na ostatní, nebo aspoň na nějaký ostatní farming simulator videa, ať se na ně můžete podívat, pokud jste neviděli. No a mně nezbývá asi nic jiného, než vám poděkovat za sledování a rozloučit se s váma. V popisu tohoto videa je odkaz na můj Twitch kanál twitch.tv/xerogavejasus, kde pravidelně streamuju, takže rozhodně můžete přijít dát follow a podívat se na to, jak hraju živě. No a uvidíme se teda někdy buď u nějakého dalšího videa, nebo právě na streamu, když přijdete. Mějte se moc pěkně, ještě jednou vám poděkuju za sledování a ahoj. Potřebujete goldy, nebo se vám zachtěl nějakého prémiáku? Díky Huawei App Gallery můžete ušetřit 50% z každého nákupu. Pokud nevíte, co App Gallery je, nebo jak funguje, v rohu nyní vyjede karta s odkazem na video, kde se dozvíte všechno potřebné. A pokud by se vám zachtělo více goldů nebo více prémiáků, na obrazovce nyní vidíte výhody plynoucí z vašich případných útrat. Pokud akci využijete, napište mi na Discord, jestli jste byli spokojeni. Akce trvá do 31. prosince 2020. Děkuji společnosti Huawei za sponzorování tohoto videa.